Zostaňme u 30 svalů. Je to zbytečný se namáhat tím velkým množství svalů, který je tady na ruce a na noze a takový, že jo. Jo, to potom není tak podstatný pro ten základní, jak říkají, globální pohybový vzor, aby to znělo cize, že jo, tak takový. Jo, takový základní vzor toho člověka. Naučme se všichni jenom, že paže vám posílá sílu ke středu, k páteři, otočí se to přes břicho, šikmé břišní svaly, zadek zapneš a dole budeš mít sílu, kterou se vytvoří na středu nohy. Tadyhle je šlacha toho předního svalu holeního a ten mi vytvoří klembu. A když se tohle naučím, tak ještě si musíme říct pro tu reciproční inhibici, pro tu vztahovou činnost těch svalů, že ten spřimovač páteře, když zůstane aktivní při tom cvičení nebo běhu, tak nám to zabrzdí veškerou možností rotace, vytažení a ty regenerace toho člověka při tom pohybu. On, když si jede sem, tak se vám uvolní krk, protáhne se, nemůžete mít výřez krční páteře, že jo? Když ten fotbalista si zahraje, bouchne si do toho míče, tak už si ubližuje, už je tam úraz, ale jestli poběží chvilku takhle a vytáhne se, tak zase si to zregeneruje. Jo? A teďka ten spřimovač páteře má inervaci C1, 2, 3, 4, 7, 8, jo? Tady má těch 8 nervičků, tady jich 12 a tady ještě máme 5. Že jo? A z každého toho kořene nám kust, jo? Nějaký to nervový vlákno přijde do toho spřimovače a ten spřimovač má svoji inervaci. A jestli chcete ho utlumit, tak budete tlumit svalem, který má podobnou inervaci. No tak, asi jsem to už nějakým kurzu tady říkal, už to všichni víte, jo? Ale takový sval neexistuje. Takže spřimovač páteře nelze tlumit jednosvalovou činností a musíme propojit svaly, které jsou v té horní části. Jo, to znamená, trapezius má inervaci C1, taky nervus accessorius, někdy C2. Potom je tady ten latissimus z té střední části toho krku a dolní. A potom ty šikmý břišní svaly, které mají tu inervaci zase ve středu. A gluteus teprv má S1, S2, že jo, inervaci. A když tu inervaci propojíme z trapezu, šikmý břišní a gluteu, a musí být současně, protože ten agonista musí pracovat současně, tak vznikne inhibice erektoru spíné. Jo? Takže, ale dítě je to normální, když jdu, tak zapínám raz, dva, tři na jednou. A spřimovač utlumí, je volný. To si budeme samozřejmě ve dvojicích kontrolovat. Jo? Takže tahle ta znalost reciproční inhibice ve svalových řetězcích je nezbytná pro to, aby se mohli trénovat sportovce. A je to otázka teda toho, že mozek vysílá určitý impuls na ty jednotlivé etáže a tam přes interneuron, když jeden sval pracuje, bude to třeba ten trapezius, tak jiný sval, co je ten erektor spíné, utlumuje. A na to máme v míše takový systém toho interneuronu, když pošlu tuto informaci sem, tak ten zavře tuto možnost. Protože kdyby to takhle nebylo, jo, tak se nebudeme moc hýbat. Jo. Takže když chci pohnout v lokti dozadu, tak musím utlumit ten sval vepředu. Ale když chci hýbat dopředu, zase budu muset povolit ten vzadu, že jo, na noze. Vzadu hýbu. A když to neudělám, no tak budu mít to, co se nazývá kokontrakce, napětí obou, stabilizuje to tu situaci v kloubech, ale kloub je nehybný. Takže tam je takový ten nejkrásnější, jak ten Schwarzenegger jde s tím kulometem kokontrakce. Že oni, ty kulturisti, trénují kokontrakce na fitnessových strojích, protože používáme velké síly, které jsou větší, než zvládne svalová spirála, tak se pokusíme tu činku zvednout i za cenu zapojení i vertikály. A potom, když budeme používat velké síly, jo, tak toho člověka nevytáhnete nahoru, ale zpevníte ho jako celek. Takhle. Jo, bude tam i to břicho, i ty záda.
No jo. Ale když si vezmete 4letýho chlapce, jehož tatínek nikdy neuspěl příliš ve sportu, a tak má mindrák, tak se rozhodl, že jeho syn bude mistr světa v tenisu. Jo? A teď mu dá tu raketu a řekne, budeš hrát. A ten chuděra malá, který nemá kus pořádného svalu, raketa je větší než on, si ji veme a teď to tam zahraje. A on musí zpevnit břicho i záda, protože to jinak nesvede. Drží to obouma rukama a teď to tam takhle mlátí. Každý den 2 hodiny. Jo, teďka, protože by to neodehrál takovou tou, jo, když to vemete, že abych to vzal z pravý ruky, správně byste si měli zapnout zadek, zpevnit břicho a dotáhnout to až sem a potom byste hráli rukou. Takže když zapnete zadek a přes ten pohyb budete stabilizovat břišní stěnu a potom, až to máte celý všechny pevný, budete hrát, tak zůstanete zdraví, protože tady v tom místě se roztahujou záda. Jestli pojedete systémem kokontrakce, tak ty záda půjdou dohromady. Máme zatím rekord, jo? Já ho mám, myslím, ale doma, to jsem nevzal sebou, to mě mrzí. Jo? Poslali mě z Německa, jestli bych nechtěl nějak se zaobírat chlapcem, který mu je 8 let a má 3 výhřezy nad sebou, protože hrál takhle tenis po 4 do 8. Tak má to cenu, jo, být šťastný, že v 7 letech, jo, mi vyhraje třeba nějakou žákovskou soutěž, když v 8 už je invalida. Proč? Jo. Takže je tam pochybení, je tam naprosto nevhodný způsob hraní tenisu, který učíme prakticky každého. A jediný Roger Federer přece jenom to hraje v té ose, že jo. A je starý a ještě hraje. Protože kdyby hrál jinak, tak už dávno nehraje. Takže tu a tam se někdo objeví a tady vidíte, že Roman Šebrle běhá dobře, jo, ale v podstatě, jo, jestli znáte to zákulisí, on odešel z Českého atletického svazu, protože ho chtěli trénovat tak, aby ho ničili, tak jako všechny ostatní, a on to prostě neskous, nenechal se, odešel a nějak to tam uhrál, protože u nás taky byl nějaký, myslím, že to byl asi na kole, někdo jezdil takhle a chtěl se osadit, a oni ho pak zase musel mít razítko z toho svazu těch cyklistů a oni mu ho nedali, aby nemohl jít na mistrovství světa. No, oni se pak začnou ubližovat. No, naštěstí nejsem v žádném vrcholovém sportu angažován, tak si tady můžu otevírat hubu a nikdo mi za to neutne.